Dnešní vernisáž je vernisáž výstavy řezbáře, sochaře a restaurátora Jaroslava Vaňka a uspořádala ji Jednota Orel Boskovice ve velmi aktivní spolupráci Muzea Boskovice. Dnešní vernisáž samozřejmě je velmi blízká době Vánoc, protože Jaroslav Vaňek vyřezal řadu betlémů, které jsou umístěny v kostelích v Brně. Jaroslav Vaňek, lisický rodák, se vyučil řezbářem. Vlastně práce se dřevem byla v jejich rodině vlastní. Většinou teda to byli koláři. Z něho se stal řezbář a později restaurátor. Pracoval dlouhá léta pro Brněnský památkový ústav a pro brněnskou diecézi, kde opravoval řadu soch jak sakrálních památek, tak světských zámků v celém regionu Jihomoravského kraje. Možná mezi jeho nejznámější práce, i když bez znalosti autora, bude patřit betlém v Brně u minoritů. Velmi rozsáhlé dílo, na kterém pracoval vlastně celý svůj profesní život. A pokud bych měl zmínit, zde v regionu pracoval dlouhá léta pro farní kostel v Lisicích, kde vytvořil jak obětní stůl a čtenářský pult s řezbami apoštolů, tak také nádhernou křížovou cestu. Při vernisáži vystoupili žáci paní magistry Koryčánkové a určitě jejich vystoupení přispělo dnešní atmosféře i důstojnosti akce.